další videjka a dneska tady máme další videjko z Robloxu a dneska si zahrajeme novou minihru s názvem Farming Simulator. Ano, pokud se vám to připadá nějak jako podobný s nějakou hrou, která se jmenuje Farming Simulator, tak máte pravdu, nicméně tady tahleta hra je teda taky o farmaření, spíš teda o tom, že bychom teda měli sbírat nějakou pšenici. No a tu pšenici budeme potom samozřejmě klasicky prodávat a za ty vydělané peníze si my potom kupujeme další upgradey a zase takhle prodáváme, kupujeme a znáte to prostě, je to klasicky v každém simulatoru. A teď koukám, že máme dokonce i nějaký oddělení, že stále třeba máme nějaký nový upgradey a podobně, ale my musíme nejdřív vydělat nějakých $5,000 na to, aby jsme se tam mohli dostat, takže to bude ještě zajímavý. Nicméně, já tady začnu dečko kopat a lidi, vy pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby nebo řekněme 500 likeů, bylo by to vážně super a jdeme se do toho rychle nějak dát. Teď koukám nahoru, mám psáno, že tady jsou nějaký questy, takže jdeme si tady povídat s Bobem. Dobře. Comeback, počkej, co mi to píše? Comeback when you complete this quest. OK, jaký máme questík? Daily reward, to je the quest. Collect 100, nebo 10, 10 wheatů, dobře, 10 wheatů musíme nazbírat. Já už jsem tady teda 10 wheatů nazbíral, ale ještě se mi to tam do toho nezapočítal, takže to musíme udělat ještě jednou. Tak, získali jsme 5 cache, mám tady jako 10 nebo 15 cache, což vůbec není špatný na začátek. Teďko bychom teda měli udělat další věc, že bychom měli získat další peníze, uvidíme jak to dopadne tady u Boba. Ukaž mi vůbec co získám. Thank you, here is... Aha, 5 cash jsem získal. Dobře, čekal jsem, že získám víc, ale nebudeme to řešit, dobře. Další quest je, že mám teda se sbírat 20 vítů. Takže budeme doufat v to, že za to získám víc peněz, než jenom teďko dosud. Ale jdeme se ještě kouknout sem, jestli si můžeme koupit nějaký lepší backpack, to je za stováka. A tady, tahle je za kolik? 1, 1, 1, 2, za stováka taky. To se mi moc nelíbí, to mi přijde docela takový, já nevím, na prd, protože přece jenom já potřebuju spíš ty prachy. Já bych nejradši si koupil lepší backpack nebo cokoliv jinýho, než abych tady dělal nějaký přiblblý questy, teda jako abych se přiznal, ale nevadí, uvidíme jak to dopadne dál, mám teda 30 cache, musíme si ušetřit stováka. Ale ještě přemýšlím nad tím, co si koupíme potom jako první, protože přece jenom, možná si koupím asi tu hůl, protože budu získávat toho, nebo ne hůl, koupím si možná ten backpack, to bude lepší, protože budu získávat víc peněz. Ale tu hůl si koupíme hned následovně, protože to bude ještě daleko lepší. Hele, koukám, že teďko splním quest, takže aspoň máme jednu věc z krku. Jdeme nahoru, koukám, uvidíme, do kolik z toho dostaneme peněz. Jestli to bude 10 cache. To mi vysvětlete, proč? Proč získáváme tak málo, boha? Hrozný. Dobře, ale on mi tady píše, že si máme koupit nějaký sickle tool. Což je podle mě... jak to říct? Prostě to, co jsme tam viděli jako druhý tool, na který jsme se momentálně koukali. Ale na to si musíme ještě chviličku počkat, protože mám 65 doláčů a ono to stojí stováka. Hrozný. No OK, takže až já toho teďko prodám, tak bych měl mít stováka. Což by mohlo být zajímavý, ale jelikož my máme teda quest na to, že si máme teda koupit sickle a ne teda lepší backpack, tak si koupím teda sickle. Bohužel, co se dá dělat, co se dá jako dělat, dobře, mám to a jo, to je tohle. Nevím, jak to říct v češtině, ale je to sickle. Nevím prostě, nevím, jak se to jmenuje v češtině. Soráč, omlouvám se, ale nevím to. Nevadí, jdeme to tady prodat. Kolik získám? Zase 5 cache jenom, to je hrozný, to je šikana lidi. Ale dobré, tady z tohle získáváme vždycky dvě věci, což je dobrá věcička. Uvidíme, kolik mi Bob za to dá peněz. 25 cache. Wow, Bobe, ty jsi tak štědrej, to je hrozný. OK, nevím, jak to mám udělat. Ale počkej, tady máme questík, že kolik 50 wheat from the Red Farmhouse Field, což by mělo být tady. Ano, ano, ano. Možný je to, že tady odsud budeme získávat daleko víc peněz, ale nejsem si tím jistý, nejsem si s tím jistý, uvidíme, jak to dopadne. Ne. 5. Prostě zase 5. Jak kdybych byl ve škole.
No dobrá, tak bych měl mít teda hotovej konečně questík. Ale uvidíme, kolik já získám za ten quest, protože já doufám, že to bude trošičku víc, abych si mohl koupit právě ten větší backpack. Nicméně jdeme to rovnou zjistit tady za Bobem. Ukáž Bobe, kolik získám peněz. 25 keše. Wow. Jak nečekalý od tebe, co Bobe? No dobrý, ale já teďko tady detailně jsem, tady do toho toolboxu. Koukám, že jsem z 852, aby jsem si to odemknul na další, možný, na další část, krásno, dobře. Stováka máme. Ukáž, že baťušek je trošičku větší, já mu to takhle nejmontálně vidět přes to, ale nevadí. OK, dobře, tak uvidíme, jaký máme další questík. To zvědavej, co získám od Boba, ty krása, Bob připadá nějaký hrozný typ, tady nám dal nějaký nesplnitelný úkoly. Own a small backpack, dobře, ten máme. A kolik? 25 wheatů za pomoci toho backpacku, dobře, takže já tady naberu nějaký wheat, on by úplně jedno jaký. Ale prostě nějaký naberu, ale budeme získávat daleko víc peněz, teda konkrétně 10 jenom. Ale je to daleko víc peněz než předtím, prostě je to lepší. Aspoň já teda jako v to doufám, že to bude lepší, jestli ne, tak jako asi tady se zblázním, dobře. To bychom měli a questík bude mít hotovej podle mě. Ještě nabíráme, nabíráme, dobré, máme to, questík hotovej a bum, prodáno. Tak, tady u Boba dostanu nějaký prachy dalších 50 už, konečně. Dobře, to se mi líbí. Kolik 50 wheat from Red Farm House Field a kolik 50 wheat? Dobře, takže já to budu brát tady asi odsuď. Abych to měl jakoby všechno najednou, víte co mám mysli. A já si myslím, že bych to měl mít asi za chviličku. Přece jenom volných je 50 a 50. Když to budu brát na jednom, tak bych to měl mít jakoby hned na udělaný. A uvidíme, jak to dopadne. To bych měl samozřejmě asi získat jako vždycky 50 jen 2, 50 stováka, no možná je 50 jenom získám, možná jen 50 získám jako klasicky prostě od Boba našeho škrta. No je hrozný škrt, aby se přiznal, je to hrůza s ním, takhle tady s ním obchodovat. Napište mi váš názor na Boba, lidi, napište dolů do komentářů, co si myslíte o Bobovi, jestli je to škrt, skrblík, že já nevím, jestli je hodnej, zlej, napište mi tam vaše názory. Hrozně odsrát. Tak, už jenom dvakrát sem zajdu a měl bych to mít hotový. Takže by to bylo celkem dobré, kdybych to měl hotový, takhle udělaný, nice. A uvidíme, jak to bude, jak to půjde dál. Tam se potom podívám, jakoby, jak se mi ta zóna odemyká. Jestli se mi to odemyká správně nebo ne. Pojď, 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 posekej to, dělej, posekej to a dobrý, máme to. No, ještě jednou tam zajdu. 780, no, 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 já si myslím, že ještě chviličku budeme muset tady brát nějaký ten wheat, aby jsme prostě se mohli posunout dál, ale jako, musíme ještě furt čekat, to je hrozný lidi, jako abych se přiznal. Dobré, to bychom na chviličku měli mít, prosím, 8 a ještě jednou, dobré, to máme hotové. Tak, quest hotovej, tohle hotový, kolik máme peněz? 133 dolarů. Já opravdu nevím, kolik stojí další věci, myslím, že 200 pádio, pokud se nemýlim. Ale uvidíme, kolik budu mít peněz teď. Na cápku 50 dolarů jsem získal, jak jsem očekával, a 250 výtů. Dobře, takže můžeme kopat už tady. To se mi líbí, nice. Chvíličku máme kopat tady tím naším cyklem. A za chviličku budu mít další quest. Wow, toto je celkem easy quest, aby se přiznal, ten co jsem teďko dostal, protože přece jenom čuž to je, jak je easy. Hej, já potřebuji ještě jenom dva, jaj, prodej to, nice. A počkej, až naberu celý baťochu, aby se samozřejmě nic nestalo, že jo. Tak, máme to hotový, budu to prodat a máme další quest hotovej. Dobré, už mám 223 doláčů, nazdar Bobe. Stováka si mi dal, nice. OK. Run, reach the bumpkin rank. Jo, jasně. Takže potřebujeme lepší rank. Ale nevím, jak ho teda získáme, to ještě uvidíme, jak ho máme získat. Hele, koukneme se sem. Stojí 250. Tady to stojí, Garden Fork stojí, no, už je 5 kilo. Tak já si koupím asi tohleto. Budeme mít v podstatě jakou lopatu, dobře. A budeme získávat všechno daleko rychleji, po 4 bychom to měli získávat. No, nice.
Takže hned potom já si půjdu koupit, i když počkat, já mám keše. Jo, teďko se mi to odebral. To je škoda. Jsem tam měl furt 300, já nevím, co to sakra bylo, proč to bylo nějaký bugnutý, ale měl jsem furt 300. Tak jsem si říkal, hej, já bych to ještě třeba šel zkusit koupit, že bys to nějak buglo. A potom se to oddělal, což je velká škoda. No tak jak koukám, tak bych možná mohl mít dostatek peněz na to, abych si momentálně koupil lepší backpack. Takže jdu se na to kouknout. Doufám, že dostatek peněz mít budu. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. A je to tam 250, má kapacity 25. To už je daleko lepší než teďko předtím, protože měli jsme jenom 10. Teď budu prodávat daleko víc. Takže za to já jsem rád. A lidi, myslím si, že za chviličku já bych měl získat právě asi ten lepší rank. A ten lepší rank podle mě bude, až budu mít tady 5 kilo na tom Total Vítu právě. Uvidíme, jak to dopadne, necháme se překvapit, budu v to doufat. Takže během chviličky bych to měl zjistit. Tady už vykopu nějakých pár těch kupek sena. Tak, tohoto vykopeme, prodáme, teď to vykopeme tady. Pojď. Vykop to, dělej, makej. Pospěš si, krása. My máme Grovera pořád. Nemáme furt to Bumpkina. A už ho máme. Počkat. Už máme Bumpkina. Nice. Asi jsem to teda musel ještě prodat, nebo já nevím, co s tím bylo. Ale dobrý, jdeme teda za Bobem. Máme 100 stováka, dobrá, proč ne? A jejda, musí teďko nazbírat 500 Wheatů. OK, tak to je trošičku těžší. Já jsem se ještě v dnešním díle chtěl pojat sem tady do té zóny, ale nechci nic říkat. Tohle bude na hodně dlouho ještě. Bohužel je to tak, já se tam ještě momentálně dostat nemůžu, ale uděláme to asi někdy příště lidi. Omlouvám se, dnešní díle to už dneska nestihneme, doufám, se vám video líbilo, pokud hoďte like. My se uvidíme někdy příště u dalšího videjka z Robloxu a zatím šus!